Ahoj, dnes tu máme ďalšie rozkecáno, zdraví vás Úder na dvojica, Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. No a dnes tu máme opäť 15 tém, začíname Andersonom, máme tu aj dokonca Marka van Ginkela, Pedra, Favreho, Meuniera, Davida Luisa, Snydera, Škriniara, Kerola, opäť Andersona a tak ďalej a tak ďalej. Čiže kluku, máme tu prvú tému, Henderson chce bodový rekord a začínaš ju ty. OK. OK. Takže jak už říkal Vilko, tak Henderson chce bodový rekord. A konkrétně říká: nedokážu popsat, co po vítězství v Premier League cítím. Stejně jako jsem to nedokázal loni po vítězství v Lize mistrů. Znovu jsou tu jedinečné pocity. Je to neuvěřitelné, co jsme v poslední době dokázali. Myslím, že jsme zaslouženě vyhráli Ligu mistrů, Superpohár, klubové mistrovství světa a nyní Premier League. Teď to bude o tom, jak tu laťku udržet, jak zůstat hladovými, jak se stále zlepšovat. Nepochybuji o tom, že hráči toho leh klubu to budou chtít. Pro doplnění, Liverpool už vypadl v Lize mistrů a ve zbytku sezóny se vlastně pokusí teda překonat rekordní bodový zisk Manchesteru City. A ty získali v roce nebo v ročníku 2017-18 plných 100 bodů. Reds mají 7 kol před koncem soutěže, 86 bodů. Takže jakoby získat... Můžou mít 107. No, získat to jako můžou, pokud by vyhráli všechno. Teoreticky můžou jednou prohrát a jednou remízovat, aby je překonali. Jednou prohrát, jednou remízovat, aby je překonali. A dvakrát prehrať můžu. No to nemůžou, ne? To by potom... 107. Prehráš dva zápasy, ztratíš 6 bodů, máš 101. No. Jo, ale velké dobrý. Kámo, je 8 hodin ráno, ale matematika běží na plné obrátky. Ty jo, velko jede. Stane a hned tam sype jeden příklad za druhým. No, každopádně. Pokračuje Henderson. Užijeme si to, budeme slavit, ale víme, že za pár dní půjdeme rovnou do dalšího utkání proti City. Chceme do konce sezóny vyhrát každý zápas a zakončit jí s co nejvíce body. Pak půjdeme do další sezóny a budeme chtít ještě víc. Jde jen o to udržet si ten hlad, co jsme dokázali i v minulých letech. I když jsme získávali trofeje, vždy jsme na to zareagovali správně, pronesl záložník Henderson, aby jsme se ho nepletli s brankářem. No, určitě je to reálný, ale já bych se úplně do tohohle možná nepouštěl, protože my jsme řešili vlastně Liverpool v samostatném podcastu, který vyšel včera, pokud se nepletu. Mm-hmm. Takže já si myslím, že tam je o Liverpoolu řečeno jako úplně všechno. Tady ještě pro ty, kdo neviděli podcast s Liverpoolem, tak extra gratulujeme. Liverpool zasloužený vítězství, byli nejlepší a není asi o čem, neměli v lize absolutní konkurenci, takže po dlouhý době, ale naprosto zasloužený vítězství v Premier League a uvidíme, jestli dokážou získat úplně ten nebo překonat ten rekord City. Jsem zvědavý na to, no. Za mňa osobne nič podstatné, každopádne. Za mňa ešte by bolo, ak by neprehrali s tým Watfordom a nemali by ani jednu prehru. Mm-hmm. To by určite bolo zajímavejšie, ale i tak, kámo, akože mít bodový rekord je podľa mňa veľká vec. Ako. Víš, že nejvíc bodov v histórii sezóny. Možno to neprežívam preto, lebo nefandím Liverpoolu, tak možno preto tak neprežívam a je to za mňa nepodstatné. Možno ak by to dokázal net, by som si povedal, že haha, že pozrite, aký sme najlepší. Jo, je to možné, no. Za mě tohle je jakože docela, že by to bylo nějak rozhodující, ve finále, když ten rekord neudělají, tak je to úplně jedno, protože to, co je zajímá, je titul s velkým náskokem, to je to podstatný, ale za mě mít nejvíc bodů v historii vlastně znamená, že nikdo nikdy neměl lepší sezónu, což je za mě jako velká věc. No. Ok. Pojď, talenta z Chelsea. Talent z Chelsea? Marco van Ginkel predlží smlouvu s Chelsea o jeden rok. 27-ročný stredopoder pôsobí na Stamford Bridge už 8. sezónu, ale vinou početných zranení sa nedokázal natrvalo etablovať v základnej zostave. Do Chelsea prišiel v roku 2013 v Vitesse za 8 miliónov libier. Predpovedali mu žiarivú budúcnosť a mal sa stať nástupcom Franka Lamparda, OK? Ale už po dvoch mesiacoch v novom pôsobisku trpel vážne zranenie kolena. Postupne nasledovali hosťovania v AC-čku, Stoke, City či PSV. V Vitesse Chelsea stihol odohrať 4 súťažné zápasy, aj tam 8 rokov. No, má jeden zápas na 2 roky.
V roku 2018 musel opäť pod skalpel, tedy nehral v súťažnom zápase. Do plného tréningu sa vrátil krátko predtým, ako prebiehajúcu sezónu prerušila karanténa. O tej zmluve tam vlastne nič nepíše, ale každopádne asi mu ju chce tu dať kvôli tomu zraneniu, alebo ja neviem, prečo mu ju chce dať. Asi jo, ale ja to chápu. Ten point Chelsea, nebo systém Chelsea a práce s mladíkama je jasne danej. To, že sa nejaký mladík chytí, je to možný? Nebo v letošní sezóně se chtělo jako spoustu mladíků, ale z dlouhodobého hlediska se těch mladých hráčů v Chelsea zase až tolik extra nechytilo, ale oni na tom prostě vydělávají. A oni mu prodloužili smlouvu, aby se někde mohl rozehrát a potom, aby ho mohli prodat. To je celý. A i kdyby ho měli prodat za 6 milionů, tak pro ně je to furt. Nemyslíš si, že za 8 rokov na něm už dost podstatně prerobili, jak mu platili plat? To asi jo. No, takhle, ale počkej, ale zase jemu z drtivý většiny neplatili plat, teď on byl na hostování, v momentě, když seš na hostování, tak mu nic neplatí. No, kto, na kolik hostovaniach byl? Například vím, že teraz nebyl. No tak teďka byl třeba zraněný, ale tak tady máme napsaný 3 a plus on hostoval i v tom Vitesse, mám takový pocit. Tak se podíváme na Transfer Market. No, můžem se podívat, no. Se mrkni. Jo, už to hledám. Marko. Ale každopádně tohle je ten směr, kterým Chelsea jde. Má spoustu mladíků rozprostřených všude, pak je prodávají a pak se divíme, kde oni furt jakože berou peníze. Ale Pašalič to je... 19 milionů. Cože? Že Pašalič 19 milionů. Přesně tak. A hráč, který vůbec jakoby nehrál vlastně v Chelsea, nebo nevím, jestli tam vůbec někdy nastoupil nějakému zápasu, jestli tak na prostýmu minimu, tak teďka na koho prodali skoro za 20 mega, no, takže... Má to smysl, Napísal jsem Marko a našlo mi tam všetkých jiných Markov, jako len toho, čo jsem hľadal, ne, tak idem cez Chelsea. Okej. Okay. Okej. Okay. No kde? A on ešte v prvom týme písaný, Marco van Ginkel, 27 let. Kľúčina. Fú, tak tie hosťovanie, je tu hosťovanie v AC-čku 2014, hosťovanie Stoke 2015, alebo pol roka. Potom sa vrátil zo Stoke, išiel do PSV 2016, skončilo hosťovanie, zašiel do PSV na celý rok, alebo na pol roka. Kámo, nemá veľa tých hosťovaní. Proste v AC-čku rok, v Stoke pol roka, v PSV pol roka a pol roka. Takže to máš 2,5 roka. Tak to nebyl úplně ideální biznis, ale furt to jakoby nemění nic na tom, že oni na něm asi ve finále teďka jako prodělají. Kámo, ale v tom, no. V tej sezóně 17-18, keď hosťoval v tom PSV, 28 zápasov, 14 gólov, 4 asistencie, 2500 minút. On sa tam asi celkom aj chytil, podľa mňa. Ale asi sa zranil. Jo, prišlo asi ďalšie zranenie, no. No. Ale reálne díky týhle sezóne asi možná dostal tú smluvu a ani uvidí šanci v tom ho prodat. Proste speniežiť ho za víc. Videli sme proste teďka ten typ, jak sa menoval, Pašalič? Jo. No, tak ten šel fakt skoro za 20 mega, takže oni možná v tomhle vidí šanci, že ho budou moct střelit za víc. Jo, ty vole, to je luxus. To je masaker. A já už jsem si jeden čas myslel, že on tam už ani nie je popravdě, že se nějako vytratil, ten Van Ginkel, a minule jsem si prechádzal Chelsea právě. A potom on tam ještě stále je, no já jsem ho stále šokovaný, že on tam fakt ještě je. No ale tak klukovi to asi... Kámo, v Premier League začal si odohrať 11 minút. Dokopy. To je bude, co je za 8 let. To má skoro minútu na rok. Jo, skoro. Ale přetáhl. No, každopádne, další. Pedro jde do Říma. Pedro podle očekávání v letě opustí londýnskou Chelsea. Podle Sky Sports už se dohodl na dvouletém kontraktu s AS Řím a není to ještě ofiko, pokud se nepletu. Já jsem to nezaregistroval, ale... Všetko nasvedčuje tomu, že je to pravda.
Jo. Hele, taky jsem, ale není to ještě ofiko, jenom připomínám pro vás, pro lidi, máme tady tu zprávu, ale dávali to teda na Sky, což je jako hodně už relativně jako dobrý zdroj. A teda, co by se mělo jednat, tak Pedro na 2 roky do AS Řím, připomínám, není to ještě potvrzený, takže v momentě, kdy to bude potvrzený, tak vám to určitě řekneme v dalším rozkecánu. Ale point je asi jasný, prostě pak se tyhle kluby, jakože Řím a tak, se prostě pak diví. To jsou kluby totálně bez koncepce, tam prostě vemu tam vyhaslýho Pedra, který není to špatný hráč, Pedro není prostě špatný hráč, to v žádném případě, ale co zachráníš tím, že tam vemeš prostě fakt jako vyhaslýho hráče, který co on ti jako dá, jo, nehledě na to, že 50 tisíc jako není zrovna málo. Já nevím, kolik jako berou hráči v Římě, ale podle mě on bude v top 10 nejlíp placených hráčích v Římě. Myslíš, že tam nemají i větší pálky? Tak jako tam z těch hráčů až taky tam nemají, aby tam mali nějakou hvězdu. Tam bude brát asi nejvíc Jacko, podle mě. No ok, tak jakože Jacko bude brát víc, ale nevěřím tomu, že více jak 10 hráčů v Římě bere 50 tisíc liber a víc za týden. Jako. Víš co? To je... Takže... Ještě nevím... Ještě Miki, který tam vlastně hosťuje? Nevím, teďka tak. Nesleduju vůbec Řím, takže jako, hele, já jsem Řím viděl párkrát, nebo takhle, Řím jsem viděl párkrát a to ještě jenom v těch velkých zápasech proti nějakým klubům, protože ten tým nemá absolutně žádnou koncepci, to jako nemá ani smysl, jako chápu, fanoušci je to sledujou, ale jinak ten tým nemá smysl jako sledovat. Už teďka je tam hrozně starých hráčů a... Co s tímhle chceš hrát, to je reálně tým tvořený na rok, dva, s tím, že už ty hráči, kteří jsou tam teďka, tak jsou prostě za Zenitem, to je... Jo. Takže asi tak, no. A to... asi nejlepší fotbalista je Jacko, paradoxně nejstarší. No. A je tam ještě ten Zaniolo, tuším, ten je prostě... mladý. No Zaniolo je těž, ale on se myslím teda zranil nějako vážně, on ani na Euro nemal ísť. Aha, že okay. Tak, ale Jacko suverénně 14 gólov a druhý nejlepší strelec je Kolarov so 6, no. A tomu je taky tak 34, ne Kolarovoj. Jo, 34. No. Takže a třetí nejlepší strelec je Miki, 31 a těž má 6 gólov, no. No. Potěší. A víš, a s takýmto týmem hraje, asi se inspirovali Barcelonou. Víš, jo. Viděli jich. Potom tam máš Kluiverta, Čengiza Andera, no toho Zaniola, ale to sú hráči, ktorí podľa mňa nenaplnia potenciál, podľa mňa ten Kluivert, neviem, asi bol viac nahypovaný kvôli tomu menu, alebo ja neviem, ale podľa mňa ako... Ne, tak on měl akoby do... No, jako nepřesvědčil, ale to je o tom, kámo. Páťa taky nepřesvědčil, ale v Římě, víš co? To jo. Prostě ten Řím je prostě podle mě totálně toxický. Já věřím tomu, že v momentě, kdyby Kluivert šel někam jinam, tak neříkám, že bude nějaká světová hvězda, ale nemyslím si, že ten hráč je marný, nemyslím si, ale jakože Řím, jakým stylem hraje Řím, to nikdo neví, to neví ani sami oni, to neví ani podle mě jejich trenér, jakým stylem hrajou. Takže jako víš, že co, to je fakt už takový, že mají velký jméno, klub, tak z toho velkýho jména ten klub žije, z historie a tak dále, ale reálně pokud se na to podíváme, tak prostě nevede to absolutně nikam a není absolutně žádná šance, že by se v následujících letech, pokud nepřijdou totálně obrovský změny, pohybovali někde jako na špici, nebo snad nějakým zázrakem bojovali o titul, to je absolutně mimo. Nereálně. Čtvrté, pěté město. Pěté, šesté. No a to ještě s tím, že ty ostatní budou muset ztrácet, protože... Když si vezmeš, před nimi je Juventus, před nimi je Inter, před nimi je Atalanta. Lazio. A Neapoli je tiež pod Gattusom posledné mesiace brutálne hore, sa to nezdá, ale oni majú dobrú sériu, čiže Neapoli je hore a oni sú vlastne medzi 6. 7. miestom, to ešte AC-čkom tam niekde možno na jednej úrovni sú. Čiže tak? No, takže tak. Do toho tam ešte niekto vystrelí a už zase zistí, že si u 8. No jasne, proste ako Řím, to je... A jeden z těch klubů, kam prostě nechceš jít jako fotbalista. Za mě v momentální situaci. Absolutně. Pokud ti nejí 30+. A ne si z Srbska nebo Bosny, jako Jacko a Kolaru. Platnost Favreho, OK? Pojď. Favre povede Dortmund aj v ďalšej sezóně.
Platnosť Favreho kontraktu vyprší v roku 2021 a tréner už vyhlásil, že ešte nenastala správna chvíľa rozprávať o tom, čo bude potom. Vybudovali sme si dobrú základnú dôveru a budeme viesť rozhovory v správnom čase. Do novej sezóny pôjdeme v takejto konštelácii a budeme pokračovať v práci, povedal športový riaditeľ klubu. Švajčiarsky tréner sa stal terčom kritiky po prehre Dortmundu s Bayernom Mníchov 0-1. Bývalý kauč Bayernu Niko Kovač a tréner Ajaxu Erik ten Hag sa spomínajú ako jeho potenciálni nástupcovia. Čiže, čo sa týka BVB, aha, od sezóny 18-19 trénuje Favre do tohto momentu. No a za 90 dní vo funkcii mal 57 to neviem čo to je. OK, to mi nerozumie, nebudem to rozprávať, pravda. Čiže proste podstata Favre ostáva v Dortmunde aj ďalšiu sezónu. Bavili sme sa to aj na podcastoch, až už aj fanúškovia boli proti nemu. Každopádne ten tým, ktorý sa tam buduje, je celkom zaujímavý. Mm-hmm. Prečo nie? Skončili druhý, titul im ušiel, možno aj tesne po tej koronakríze. A ako nevidím dôvod, prečo nie. Či bol Kovač lepšia varianta ako a Favre, neviem. Určite ne. O tom ten Hágovi sa môžeme baviť. Přesne tak, to už je nieco iného. Pokud som sa bavil o tom, že tam môže ísť ten Hág, to už je nieco iného. Je niečo úplne iné. To už je úplne iná písnička, ale pokud by ste aj měli řešiť Kovače, ktorý totálne ako... Dobře, nebudu říkať, že totálne vyhořel, ale proste ten styl, jakým hrál Bayern, tak to bolo hrozný. Tam těžili fakt z toho jenom, že byli suverénně absolutně nejlepší, že měl totálně nejlepší kádr v celý lize. Dortmund v té době byl úplně mimo. A on díky tomu vyhrál ligu, ale to absolutně ten Bayern tehdy byl fakt špatný. Jako. To bylo jenom tom, že celá Bundesliga prostě šla extra dolů. A teď už se to zase zvedá zpátky nahoru, ale Kovač za mě v žádném případě. Ten Hag, zajímavý jméno. A o tom bych určitě popřemýšlel, ale taky nevidím problém s tím, že jdou s Favrem i do příští sezóny. Ani já, absolutně žádný. A má smlouvu do 21. Nebudu chcieť predložiť, nepredložia, odíde, zadarmínko, všetko toto a je to pohodička. A túto sezónu nemal až takú zlú, keď sa na to pozrieš, koľkej Bayernu mu tiekol, ale ten tým majú rozohraný veľmi dobre, mali tam Haalanda, ak si udržia Sancha, trošku ešte posília, ok, odchádza im Hakimi, ale prišiel Meunier, čiže vlastne nie je ďalšia téma, no a prečo nie? Jo, nevidím dôvod, prečo nie. Poď nám k toho Meuniera. Pětka. Meunier po odchodu z Paříže podepsal s Dortmundem. Borussia Dortmund hlásí první posilu pro nadcházející ročník. Westfalský celek podepsal čtyřletý kontrakt s Thomasem Meunierem, jenž byl volný po odchodu z Paříže. Meunier na sebe poprvé upozornil v Brugách, kde v sezóně 2015-16 přispěl k zisku mistrovského titulu, načež si dobrými výkony řekl o přestup do Paříže. Za francouzský klub nenastupoval 28-letý bek pravidelně, přesto se radoval ze tří ligových prvenství, další už nepřidá, neboť po konci smlouvy posílí Borussii Dortmund. Thomas Meunier je hráč, který dlouhodobě prokazuje kvalitu na nejvyšší úrovni v lize mistrů a v reprezentačních zápasech, pomůže nám svými zkušenostmi. Pochválil si novou akvizici sportovní ředitel Dortmundu. Dortmund hraje stylem, kterým chce hrát. BVB je známé skvělými fanoušky a atmosféra ve vzájemných zápasech na Signal Iduna Parku mé rozhodnutí pozitivně ovlivnila, říká Meunier. Jsem ambiciozní a chci s Dortmundem vyhrávat tituly, stejně jako s Brugami a Paříží. Okay. Jako určitě jich nevyhraje tolik jako s Paříží, to můžeme říct teďka a naprosto jistě, s jakoukoliv jistotou vsadím na to všechno. Ale myslím si, že hele, byl to jeden z těch přestupů, o kterých jsme mluvili, že by dával smysl, ne? Že Meunier není úplně top pravej back, ale je zadarmo a Dortmund a nemá... A myslím, že přesně Dortmund jsme vzpomínali dokonce. Jo. Právě. A říkali jsme právě, že Dortmund zase naopak nemá úplně ty ambice tady vyhrávat ligu mistrů a tak dále. Prostě jdou jiným stylem a hráč jako Meunier absolutně dává smysl. Za mě skvělý přestup pro Dortmund. Já jsem hlavně rád, že odchází z PSG a že ty by už konečně mohli po XY rokoch konečně vyřešit pozici pravého a levého beka v týmě, protože to, kolik hráčů se tam prestřídalo, to, jako tam vlastně oni nemají nějakého vyslovene silného jedného beka, ktorý by bol istý v základe. Tam nevie, či tam nastúpi Meunier, či tam nastúpi Dagba, či tam nastúpi Kuržava, či tam nastúpil Digne. Tam proste stále sa len tí hráči menili a nikto tam nebol absolútne stabilný proste. Čiže snáď to už konečne vyriešia, kúpe tam poriadného futbalistu, ktorý tam bude hrať. Jednu chvíľu tam bol Dani Alves, že jo? Dani Alves, no.
Ale... aj to hral potom pol roka, alebo koľko v strede zálohy. No, takže no. Ako... Čiže... Jako pro Paříž určitě krajní beci, minulý rok potřebovali posílit střed zálohy, letos krajní beky a budou hodně silní jako s těma krajní. Jako za mě ty krajních beků už mali posilně před dvomi rokmi určitě, ale no, snad toto leto konečně, mohli by. Je to tak. Každopádně pro Dortmund okay. Určitě fajn přestup, jakože já si myslím, Hakimi mu skončí hostování, vrátí se do Reálu. No nevrátí takže... se asi. Nevrátí, proč myslíš, že ne? Včera tak po práci jsem si listoval také novinky, keď máš čas, listuješ si a prostě Hakimi do Interu 50 milionů. Myslíš, že ho prodaj? Jo. Už to bylo tak jako, že dost, to písali, myslím, že to písal aj Romano na Twitteri a že to bylo už aj na Sky, kde. Ale vravím, len som listoval postami a dost často mi to vyskočilo, že Hakimi tu Inter. Ale viac som to ešte neštudoval, pretože fakt nemám čas, až tomu v pondelok sadnem a nejako zhodnotím víkend, ale podľa mňa už aj tie reči, že proste, že sa niekto zaujíma, alebo že niekto ho kupuje, aj keď nemusia byť nakoniec pravdivé, môžu veštiť to, že proste ten Real ho je fakt ochotný predať. Za mě blbost ze strany Reálu, neříkám, že se to nestane, za mě blbost to udělat ze strany Reálu. Brutálna blbost, brutálna blbost. Ale uvidíme, prostě necháme se, nebo já se nechám překvapit. V momentě, kdy to bude ofiko, tak to asi budu hodnotit teďka. Je to pro mě nová informace, ale ne, možná úplně tak postupně. A pro Inter by to byl brutální nákup, ale fakt, že brutální. Mm-hmm. Kdyby Inter koupil Hakimiho. Pro Inter jo, ale pro Real, proč by to dělali, oni za 50 milionů prodávají hráče, který nepotřebujou. Real. Takhle dobře na tom Real. Oni prostě prodávají hráče právě jako Sebajos, Kovačič. Prodávají prostě možná za 50 milionů. Možná to bylo tak, že ho nepotřebuju, já nevím. To je blbost. Je to blbost, jako predajú. Pre Inter brutálny deal. Pre Dortmund nahradiť Hakimiho, ktorý vlastne prišiel zadarmo, hráčom, ktorý príde zadarmo, je celkom fajn. Je to tak. Je to tak. To je legenda. Moja. No, máš tu čest. Ja dneska mám... Začal som vlastne týmto, jak sa boje, Van Ginkelom, teraz tu mám Davida Luisa. Až sa bojím, čo príde ďalej. Se pytle. David Luiz dostal novú zmluvu a sme doma. Brazilčan dostane v kádre. David, je tam proste. Ty bol legenda. Brazilčan zostane v kádri futbalistov Arsenalu aj v nasledujúcej sezóne. Podpísal predĺženie kontraktu s anglickým klubom o ďalší rok. 33-ročný Luiz prišiel do Arsenalu v lani z Chelsea. Je to pre nás naozaj dôležitý hráč, OK? Uvedol podľa agentúry AFP technický riaditeľ klubu Edu. Odohral v tejto sezóne väčšinu zápasov a pomáha spoluhráčom na ihrisku i mimo neho. No a potom tam je krásna veta. Arsenalu momentálne patrí v tabuľke Premier League 10. priečka a tu je dôvod prečo. V lige prehral dvakrát za sebou a britské médiá kritizovali Luisa najmä za výkon duely zo City, v ktorom videl červenú kartu. Čo sa týka Premier League, tak Luis odohral 26 zápasov, respektíve 2211 minút a 25-krát štartoval vlastne v základe, čo je akože hodne dosť, ty vole. Proste stoper číslo 1, 2, 1. No, asi jo. Šílený. Šílený. A ako som povedal, Arsenal momentálne patrí v tabuľke Premier League 10. priečka. A ako som povedal, to je dôvod. Proste... Jo. V momente, kdy sú spokojení s umístením mezi 7. a 12. místem, tak je podepsání Luise pochopitelný. Jo, a kľudne môže aj Phila Jonesa podpísať. Angličan z veľkého klubu, prečo nie? Práve tak, takže... Totální rezignace Arsenálu na jakýkoliv jako ambice dostat se někam zpátky na ten vrchol. Nic, prostě to zdali. Za mě. Jo. A chudák Arteta. Chudák Arteta, no. A Arteta, ono takhle, ono to z těch vyjádření možná nevypadá, ale on nemůže prostě říct, to nefunguje tak, že Arteta by řekl, že prostě Luis je traget a on ho prostě nechce. On to nemůže říct, on ho musí podporovat právě kvůli tomu, že on ví, že tu smlouvu dostane. On ví, že tu smlouvu dostane, on tam toho hráče bude mít a co bude dělat. A pro Artetu to je vlastně první angažmá v roli hlavního trenéra. Chudák Arteta, no. Jako chudák Arteta, že... lebo on si tam akože, keď si tak vezmeš, pokazí teraz jméno. Protože príde nejaký iný klub, povie, že ty si s Arsenalom skončil 10, potom si skončil 12, vyhodili ťa, tak už bude mať ťažšie sa zamestnať, bude musieť ísť do nejakého menšieho klubu. Pokiaľ do menšieho klubu, tam nemáš peniaze, ťažko sa vyšplhať hore. A už si nejakom kolotočí a proste, keď sa pozrieš teraz, že Arteta je ako hráč bývalý Arsenalu a bývalý hráč Evertonu,
tak keby šiel do Evertonu, tak v súčasnom Evertone by podľa mňa urobil oveľa viacej muziky ako v Arsenale. No zo 100%, to je akože... A keď mu ešte odíde Aubameyang a tak ďalej a tak ďalej a že proste nedajú ani prachy, pretože je kríza, tak proste Arsenal bude totálne rozsypaný a chudák Arteta. A v Evertone, no to... pozri na Everton, čo robí pod Ancelottim. Krásna práca a to tam je pol roka. Jo, souhlasím, no. Tam prostě oni pokud neposílí obranu, unreal, pokud neposílí zálohu, unreal, pokud odejde Alba, druhá polovina tabulky coming. Jo. To je jakože... Jo. Víš, že ono se klidně může stát, že prodají Albu a nikdo nepřijde. Jo. Nebo víš, že koupí toho Wilsona z Bournemouthu. Je to možné. Ale tak vrátil se Nketiah z Leedsu, tak možná Nketiah. Ty vole, u mě v manažeru to je legenda za Bournemouth. Ale chápeš, jakože... Jo, chápu. No, takže asi tak. Je to Arteta mi líto, je pro mě to je sympatický trenér, podle mě s dobrou vizí, takovej kouč, který by mohl být velký jednou, ale to je asi škoda i pro něj. A kdo ví, třeba, hele, je tady furt ta šance, že v Arsenálu, aby jsme nebyli úplně jenom pesimistický. OK. Tak já se zkusím dát takový point, proč podepsali Luise. A že by to i dávalo smysl dokonce, jo. Vem si, že Luisovi končila smlouva, odešel by zadarmo, jo. Takže ho teďka podepsali s tím, že prodají Mustafiho, Sokratise a úplně všechny ostatní stopery, kromě Chamberse. Prodaj. Holdinga. Cože? Čiže to je Holding a Pablo Mari má hosťovačku? A tak sorry, tak Holding ještě ne. Že si tam nechaj Holdinga, Chamberse. Luise. Krásná polica. A k tomu podepíšou aspoň jednoho, v ideálním případě dva kvalitní stopery. Ale vem si, víš, že trošku, když si to vemeš takhle, nebo kdyby ještě odešel ještě i ten Chambers, tak vlastně by ti tam zůstal Holding jako třetí stoper, Luis jako čtvrtý, s tím, že Luise by nespeněžnili, tak možná pro toho podepsali, a v kabině Luis má jakože svoje místo, to o tom jakože žádná, jenom nesmí hrát. A potom by do základu podepsali dva nový stopery, tak to už by jakože smysl dávalo a bych si řekl, dobrý, souhlasím s tím. Dává to za mě smysl. Můžem ti povedať nějakou akože vetu na to? Ako a můžeš, já jenom chci dodat, že myslím, že se to nestane, ale chtěl jsem být trošku pozitivní. Já jsem to povedal, že sám tomu nevěříš, ale... To není vůbec můj, jakože si myslím, že se to stane, to ne. Jenom jsem chtěl fanoušky Arsenal aspoň trošku. Já trošku, že buďte optimisti, dobré časy přicházejí. Určitě. Zlatý Wenger, Zlatý Wenger ešte si budú rozprávať. No, ale to není o trénerovi. Ako nie, že by bolo Arteta zlý, ale ako myslím tak, že dobrý Wenger, ako tie časy pod Wengerom, že boli sme tretí a už tvrtý respektíve, ešte lepší asi. OK, poď West Ham, to je tiež náš obľúbený klub. Dneska to máme samé legendy, ty vole, to je hrozné. West Ham opustí hned trojice hráčů. Po uplynutí kontraktu platného do 30. června 2020 opustí kladiváři tři hráče. Pablo Zabaleta, Jeremy Ngakia a Carlos Sanchez. V závěru sezóny tak nebudou Moyesovi k dispozici hned tři defenzivní ladění hráči. Pravda je ta, že Pablo Zabaleta by k dispozici nebyl ani kdyby krátkodobé prodloužení smlouvy podepsal, jelikož je nyní na seznamu zraněných hráčů. Jiná je situace u zbylých dvou. Zarážející je především odchod Ngakii, odchovance Akademie kladivářů, který se v posledních 8 zápasech West Hamu hned 5x dostal do základní sestavy, včetně jeho lednového debitu proti Liverpoolu. West Ham oznámil, že i přes značně vylepšené podmínky smlouvy, které plnohodnotně oceňovaly kariérní posun Ngakii a souběžně nabízely i další výhody spojené s jeho budoucím pokrokem, hráč a jeho zástupci se rozhodli pro odmítnutí všech nabídek a souběžně také zatím odmítli krátkodobé prodloužení, jenž by hráče udrželo v kádru aspoň do konce letošní sezóny. Kolumbijský internacionál Carlos Sanchez je třetím do party, který se v úterý s klubem rozloučí. Během jeho dvouletého setrvání v klubu si tento defenzivní záložník připsal 18 startů, poslední při prohře proti West Brom v FA Cupu.
Trojice hráčů už tak nebude k dispozici ani v dalším zápase při malém londýnském derby proti Chelsea hraném 1.7. Ako tom Gakiu to nechápem, lebo on je pravý back, Zabaleta je pravý back, Zabaleta odchádza, iný pravý back tam v tom West Hame ani mi nenapadá, aby tam je bol. Tam, kámo, je tam, teďka se, já si musím, nepamatuji si to jméno, ale je to takový rychle, já si ho pamatuju, ty vole. Řeknu ti to jméno hned, jenom si najdu West Ham. A je tam jeden pravý back. Jo? Jo, já si jenom nepamatuju to jméno. Mě ještě napadně Sam Beerem, on tam byl, ne? Či se mění teda? Ne, počkej, tak na Transfer Market. Aha, Ryan Fredericks, ok. Jo, Fredericks, jo, už ho vidím tady, no. No, jo. Fredericks, takže to si pamatuju, ten je jakože extra rychlej, no. Takže... Hmm. Ale jakože to neznamená určitě, že je to dobře vyřešený. Jako ono to, že kámo tam byl Zabaleta takovou dobu, kámo Zabaleta byl hrozný tragéd, ty vole. Jako... Dobře, čo čakáš od 35-ročného pravého beka, ktorý je prostě pomalý a nedokázal sa nejako prispôsobiť tej svojej hre, možno sa prerobiť na stopéra, alebo proste tie krajní veci odchádzajú strašne rýchlo, podľa mňa to je taký dosť nevďačný post. Yeah. Keď si taký akože v 35-ke stredný záložník, tak povedia, že máš nejakú pozičnú hru, dokážeš dobre prihrať, všetko toto, ale ako krajný bek, akože to je náročné pre mňa udržať sa v top. No jasně, to je fakt hrozně složitý. A Zabaleta byl hrozně dlouho mimo. West Ham je jeden z těch klubů, kde prostě tam berou hráče, který jsou kvůli jménu prostě. Který jsou jako za Zenitem. Jo, ne, samozřejmě není to případ Tomáše teďka, ale i to je vlastně důvod, proč jsou v pozici, v jaký jsou. Pokud se podíváme, kolik West Ham utratil peněz, to je šílený. To jsou brutálné prachy. To je... Si pozri teraz, Haller 60, Pablo Fornals 28, Jared Bowen 21. No. To je 100 mega. A to je každý rok. To je 100 mega a hrajou o sestup, ty vole. No. A to neprodávají žádný svoje klíčový hráče, že by nikdo odcházel, to není tak. Jo, a to ve West Hamu jakože taky to není jako v žádném případě vůbec ideální, jo. Lebo který hráč odešel z West Hamu naposledy tak, že šel do nějakého top klubu? Mě teraz nikto nenapadá. No taky nevím, no nepamatuju si. Schválně si dám už transfery West Hamu, či tam někdo vyskočí, alebo nie. Alebo nepamätám si nějakého top hráča, který by... OK, koupili toto leto 110 miliónov, odišli za 52, odišel Arnautovič. No ale někam do Číny, ne? Nikto neodišel nějaký kľúčový hráč, či kedy to vůbec nebyl kľúčový hráč. Pedro Obiang, nič. 18-19, nákupy za 100 miliónov, prišiel Filip Anderson, Issa Diop, Jarmolenko, Fabianski, to je asi jeden z najlepších nákupov za posledné obdobie. Odišiel Kujate do Crystal Palace. A nikto. 17-18, nákupy za 56 miliónov, do nejakého veľkého klubu neodišiel nikto. No... Takže jako a, tak to, určitě... a tak možná asi poslední velký hráč, který od nich odišel, tak byl Dimitri Payet. Mm-hmm. A to nešlo tam... do velkého klubu, ale prostě... Ale byl to fantastický fotbalista. Ale byl to fantastický fotbalista, čiže tak no. Jo. Payet za mě měl vyhrát hráče roku, ale... On ho nevyhrál vtedy? Nebo vyhrál? Já nevím. Tak já se podívám. Payet, to je srdcovka. Kámo, Payet byl bůh. Tehdejší a to bylo fakt kámo. Doteraz mám ten priamy kop jako proti Crystal Palace, ale proti komu, vieš, tak to úplně šlo vysoko. Aha. A akože zrazu tak padlo úplně dole a to bol tak kopnutý priamy kop, jaký jsem ještě neviděl. Hele, podle mě ho nevyhrál, protože když jsem dal jakože úspěch jeho, tak nemá nič. Nic tam nemá vůbec, no Payet. Má tady jakože, no, nic tu nemá. Nic. Tak ho asi nevyhral vtedy. To byla jaká sezóna? Kámo, 15-16? Nevyhral vtedy náhodou Leicester titul? Je to možný, no, že to bylo ten... Jo, asi jo. A vyhrál to ten... Kdo vůbec vyhrál hráče roku? Vtedy? Kante? Ty vole, nevím, jestli to byl Kante. Ale je to možný, že to byl Kante. Ale jako někdo z Leicesteru určitě, nevím. Vardy Mahrez Kante. 15-16 mal v tu sezónu, kdy dal 9 gólů, 12 asistencí. Ale kámo, to nebylo... Jo, ale to nebylo jenom o těch asistencích a kolik, kámo, ten,
Já vím, on byl já jsem snad, ale úplně, kámo, já jsem, jakože já jsem snad, nechci říct, že nikdy jsem neviděl lepšího ofenzivního záložníka, protože Kevin by se na mě naštval, ale, ale kámo, tehdejší Payet byl naprosto srovnatelný s Kevinem, ale že naprosto, ale byla to jenom 1,5 sezóny, myslím, že takhle to drtil. Takovýmhle způsobem, ale ten borec byl absolutně jinde. Ej, a víš co, a to hrál ještě ve West Hamu, on totálně to drtil sám, úplně, že prostě tehdejšího West Hamu ses fakt bál, ale nebál se z toho týmu, ses bál jenom toho Payeta, že ten borec, ten ti vytvořil šance, dával ti góly, ale že fakt jako, že tahle sezona, tohle bych ukazoval jako dokonalý výkony ofenzivního záložníka, že takhle bych to ukazoval mladým klukům, jak má vypadat hra ofenzivního záložníka, protože on to nebylo jenom o tom, že by dopředu, ale on jí makal směrem dozadu, jeho si skoro neodstavil od míče. Ten týpek byl fakt úžasný, no. Našel jsem těch hráčů sezóny. 15-16 je právě ten rok, kdy vyhrál Leicester titul a kdy byl Payet taká hvězda a nejlepší hráč sezóny byl Jamie Wardy. Ale dává to smysl, prostě vyhrál ten titul Premier League, takže jakože... A celá ta, prostě nedělal on o ten titul, ale že to vyhrál právě s Leicesterem. To nedělal to, že vyhrál titul, lebo aj 17-18 vyhrál titul City a nejlepším hráčem sezóny byl Salah. Jo, ale to jsem jako tak jsem to myslel, že prostě Leicester vyhrál ten titul, ten příběh toho Leicesteru byl prostě brutální. A Wardy má parádnou sezónu, to treba jakože povedať. Jo, Wardy taky. To jaděl parádně. Jo, ale okay. já jsem víc tak jakože zaměřený prostě na ty záložníky, pro mě většinou, co mám, když mám rád nějaký hráče, tak jsou to zdrtivý většiny jakože střední, ofenzivní nebo defenzivní záložníci. Prostě osmička, šestka, desítka a tyhle posty jakože mě baví nejvíc, že si tyhle hráče užívám nejvíc a Payet prostě to byl úplně, že... Jo, Payet byl bůh. Oh, teraz mám tu Snyder, ty vole, mě vycházejí také témy. Ale víš, o čo tam jde? Čiže? Víš, o čo tam jde v té další téme, či nevíš? Ne, vůbec. Ok, tak já vím. Snyderovo působení v Reále Madrid. Keď Wesley Snyder prestoupil v roku 2007 do Reálu Madrid, považovali ho za jedného z najtalentovanějších futbalistů na světě. Z angažma španělské metropole si sice odniesol titul, ale po dvoch rokoch sa porúčal do Interu Miláno. Dobre zrobil. Keď som prestúpil do Reálu, nevedomil som si, že automaticky vstupujem aj do víru nočných klubov. A ten ma vtiahol. Bol som mladý, užíval som si úspech a miloval som pozornosť. Drogy som nebral, ale inak som žil ako rock'n'rollová hviezda. Platil som 1000 € za drinky pre všetkých. Ani som sa nenazdal a môjim najlepším priateľom sa stala fľaša vodky. Bol som slabý, vôbec som sa nekontroloval, ľudia sa ku mne správali ako ku hviezde. A zvyčajne som nikdy nebol sám. V Madride so mnou často chodil Guti. Guti, OK? Ruud van Nistelrooy a Arjen Robben ma upozorňovali na disciplínu a životosprávu. Hovorili mi, že takto to dlho nepotiahnem. Ale ja som sa odklopil zlými kamarátmi, ženami a vymklo sa mi to z rúk. Prvá žena sa so mnou pre môj životný štýl rozviedla a rovnako ma opustila aj druhá Jalantea, keď som sa jej triezvy ku všetkému priznal. Prečo som sa tak správal? Neviem. Možno pre peniaze, ego, moc či iba túžbu. No a Snyder odohral v Reále 66 zápasov, strelil 11 gólov a mal aj 12 asistencií. Čiže tak Wesley Snyder a vodka. Zajímavý příběh a určitě není sám, i když máme nějakou mínku o těch fotbalistech, že musí vyžít, jakože, že nemůžou ani na drink nic. Vůbec to není pravda. Absolutně to není pravda. Ale do detailů chodit nebudem, ale asi tak. Asi se potom v tom Interi jakože trošku změnil, alebo pil víno. Určitě se změnil, to je... já si myslím, že určitě se změnil, ale on sám to říkal. On i v jiném ještě rozhovoru jsem viděl, že on říkal, že on mohl být mnohem lepší, jenom ho prostě právě nebavilo chodit spát v 10 večer, dodržovat, víš, ten režim a tréninky a všechny tyhle věci. On jako talent byl obrovský, no. Jo. Devítka, Andy Carroll zůstává na další rok v Newcastlu. Andy Carroll a Javier Manquillo v Newcastlu se domluvili na prodloužení svých smluv. Bývalý hráč Atletika Madrid Manquillo podepsal 4letou smlouvu, zatímco Carroll prodloužil o rok. Do svého mládežnického klubu se vrátil v loni v srpnu poté, co opustil londýnský West Ham. Newcastle se také domluvil na podpisu krátkodobých smluv s Nabilem Bentalebem a Danny Rosem, který na St. James's Parku zůstanou do konce této sezóny.
Zároveň potvrdili i hostování Lazára z Interu. Jo, prodloužení hostování Lazára z Interu, takhle. Momentálně Newcastle 13. Stačí jim pár zápasů, nevím teďka, jak jsou na tom úplně bodově, ale se stupím asi úplně vůbec jako neměl by hrozit. Ale co se týče jako Carrolla, to je prostě jeden z těch hráčů, který měli na začátku kariéry, prostě byli zajímaví, byli i talentovaní, jeho zničili zranění a přestup do Liverpoolu. Zranění, ale to už vůbec není nějaký útočník moderný, alebo tak. No, keď si prostě zpětně pozrieš, že on prestupoval do Liverpoolu za Torresa spolu so Suárezom a aký typ útočníka je Suárez, aký typ útočníka je Carroll, tak prostě vie, že to nemohlo dopadnúť dobré prostě. A či dával góly, alebo nedával góly predtým. Ako vieme, že ich dával brutálne veľa, ale prostě Carroll je typický hráč do Stoke City pred 15 rokmi. Souhlasím, no. Momentálne, ja nechápu, proč on nešiel do Burnley, ako absolútne tomu nerozumiem. Jo. To je úplný nesmysl. Mi přijde, že ty hráči nikdy fakt jako nepřemýšlej. Prostě Andy Carroll, typ hráče, který by milovali v Burnley, on by tam byl, ty vole, fakt hvězda. On by tam byl hvězda. A reálně... Sochu, jemu by Sochu tam postavili za ty 2 roky, co by tam odohral. Cože? Jemu by tam Sochu postavili za ty 2 roky. No právě. A já to nechápu, ty hráči podle mě vůbec nepřemýšlej, jakože. Vidíš, jakým stylem hraješ. Pokud aspoň trošku seš inteligentní, tak se podíváš, jakým stylem hrajou ty ostatní týmy v Premier League. Zjistíš, že jsi 20 let pozadu. OK, buď můžeš brečet, anebo začneš hledat alternativy. Zjistíš, že jediná tvoje alternativa je Burnley, který hraje tímhle stylem. A co uděláš? Jdeš do Newcastle. Protože jsi tam začal. Na druhou stranu je Burnley fajn, že ho nepodpísali. Já bych ho nepodpísal. Už len kvůli tým zraněním, platu a všetkému, já bych som do něho nešiel. Na druhou stranu možná to bylo také, že Burnley ho nechcelo a já bych ho nechcel tiež. Sice mi OK sedí do štýlu, ale stále tam mám Ashleyho Barnesa a prostě na Carrolla sa môžem vykašľať, prostě je zranený hráč nonstop. Dokonca myslím, že aj keď prestupoval do Newcastle, tak tam bola nejaká taká klauzula, že ak by došlo nejakému zraneniu, niečo, proste, že už aj Newcastle ho mal nejako akože tak uchyteného, že vedeli, že sa môže zraniť. Jo. Takže myslím si, že dobre, že Burnley ho akože nekúpilo, ale áno, sekl by tam brutálne, čo týka nejakého herného štýlu, ale ja byť šéf Burnley tiež ho nepodpíšem, akože absolútne. No tak ja byť šéf jakýhokoľvek klubu, tak ho nepôjde. Nebo takhle. V Burnley, já bych ho asi podepsal, ale s tou klauzulou o zranění. Takže já osobně bych to udělal tím stylem, že bych mu dal malý základní plat. A že bonusy... OK, za zápasy, alebo nějako takto? No jasný, prostě bonusy. Nějaký hráč to takhle měl, myslím, že Owen to takhle měl, nebo někdo takovej. Může být, a vím, že aj Carroll tam něco mal s tím, že nějakoho mali pojistěného, já už si nepamětám, že ako, ale nějaká tam byla taká doložka, že vedeli, že sa môže Carroll zraňovať, tak mali to nejako poistené, aby na ňom brutálne veľa neprerobili. On s tým samozrejme súhlasil, pretože moc na výber nemal. A keď sa dať Premier League, tak inak to nešlo. Jasne. A proste toto, že víš, že co s ním Newcastle bude dělat, to je hráč na posledních... Hele, takhle. Pro mě osobně, pokud to chtějí používat na posledních 10 minut, dává to smysl za mě. Upřímně, dává to smysl. To je prostě hráč, který potřebuješ dát gol, dáš ho tam. Potřebuješ udržet výsledek, dáš ho tam. A když máš jako prvého útočníka Joelintona, tak prostě potřebuješ ho tam dát. No jasně, ale i kdyby jako neměli, jako tak Joelinton je úplně mimo. Ale víš, že ten Carroll na těch posledních 10 minut, to už smysl jakože dává, protože jsou standardky a tak dále. Jenom pokud on se spokojí s tím, že bude hrát 10 minut na konci, tak je to asi úplně v pohodě. Ale jinak to absolutně nedává smysl, ten plat bude mít taky furt podle mě velký. Oni tyhle hráči nejdou s těma platama nějak extra dolů, oni jdou postupně dolů, ale díky tomu jménu si furt dokážou vyjednat jako dobrý podmínky. Určitě tam bude dobrá, určitě ano. Můžeš. Ok, to je moje téma, ok. Desiatka, Škriniara potrestá i Inter. Škriniar videl v nadstavenom čase stredajšieho stretnutia druhú žltú a následne červenú kartu. Za vylúčenie ho čakala automatická stopka na jeden zápas, ďalšie 2 si vyslúžil za vulgárny výstup na adresu rozhodcu. Najvyššie zaplatí pokutu 10 000 eur. Inter sa bez neho bude musieť zaobísť v Parme a doma proti Brešti a Bologni. Nerazdúri ani nevyužili šancu sa proti trestu odvolať. Škriniar dostane vysokú pokutu aj od klubu po uplatnení vnútroklubových pravidiel. Od disciplinárnej komisie mohol hráč dokonca dostať až 4-zápasový dištanc, ak by rozhodca uplatnil prísnejšiu sankciu za urážku. Futbalista takého kalibru by sa mal podobným veciam
pardon, by mal podobným veciam venovať väčšiu pozornosť. OK? Čo viac povedať? Proste klub má nastavený nejaký vnútorný štandard, ktorý treba dodržiavať. Proste a prídeš na tréning o minútu neskôr, platíš. Prídeš 10 minút neskôr na tréning, platíš. Dostaneš červenú kartu, platíš. Dajme tomu. Urazíš rozhodcu a nemusíš, platíš. Ako za mňa je to úplne v pohode. Jo, ono zase záleží, jakože jakou červenou kartu, že jo, někdy to je za dvě taktický žlutá a tak dále, ale za mě takové... Normálna věda si v kabině, čo je nastavená. Jo. Hele, prostě mu to uletělo, to se stane. Jo. Mě to se stane, nic to nemění na tom, že Škriniar je top stoper, líder Interu, takže na tom se jako nic nemění. Nebudeme se toho zastávat, že urobil dobré, neurobil. Určitě ne, to určitě ne. Všetko na druhou stranu. Nikoho nezabil, nikoho vážne nezranil, nenapadol rozhodcu, nestrčil do neho, proste emócie. Ujeli mu nervy, no. A ja to i chápu ze strany toho Interu, pretože oni teďka vlastne bojujú o druhý místo, že ho, s Láciem. Jo. Takže a to, že Škriniar... Vlastne, aj ten zápas bol dosť emotívny. Mm-hmm. Oni vlastne dali na 2-1, dostali na 2-2 hneď, dali na 3-2 na konci zápasu a ešte viac na konci zápasu dostali na 3-3. A potom dostal vlastne Škriniar červenú kartu. Čiže ten zápas musel byť aj dosť emotívny. Ja som ho celý nesledoval, ale bol dosť emotívny. Mm-hmm. Nejaký highlight som si pozrel. Jo, je to tak, kluku. Máme tu ďalšieho Andersona. Hele, to preskakujem a jdem rovnú na 12. Tam není nic, to není přímá řeč vůbec. Tak nejdeme na Andersona, ideme na Arsenal opäť. Takže idem ja zase, OK. Mm-hmm. Arsenal prišiel aj o Martinelliho. Tréner Mikel Arteta sa obával, že Leno si poškodil krížové väzy v kolene a čaká ho pauza až do nasledujúceho ročníka. Brankár síce bude zotavovať 4 až 6 týždňov a do dohrávanej sezóny Premier League už najväčšou pravdepodobnosťou nezasiahne, no zranenie by nemalo ovplyvniť jeho prípravu na tú nasledujúcu. Leno sa zranil pri sobotnejšej prehre s Brightonom 1-2. Aspoň vieme, že nemá poškodené krížové väzy, toho sme sa báli najviac. Dnes bol pozitívnejší a pociťoval menej bolesti, čo je dobrá správa. Zvlášť však prišla v prípade 19-ročného mladíka Martinelliho, ktorý vo svojej premiérovej sezóne strelil 10 gólov. Včera na tréningu sme dostali ďalšie veľmi zlé správy. Po zrážke s druhým hráčom si poškodil koleno. Doktor ešte nevidel rozsah zranenia, ale vôbec to nevyzerá dobre. Nevieme, ako bude dlho pauzovať, no vyzerá to na mesiace. Oznámil Arteta, ktorý po reštarte sezóny vypadli pre zranenie aj Xhaka a Pablo Mari. Čiže Martinelli out na dosť dlho zrejme, čo je škoda, pretože je to mladý talentovaný futbalista. Opäť zlá správa pre Arsenal. No čo tomu viac povedať, aspoň že sa im ten Leno nezranil. No jasný, no aspoň že Leno sa nezranil, Martinelli určite veľká stráta. Je to talentovaný futbalista, ale už teďka má pro Arsenal jako svůj přínos, takže... Takže škoda pro Arsenal asi, no, co k tomu víc dodat. Dnešní podcast není úplně pozitivní pro Arsenal, ale to už jakože... Ale můžete nějakou pozitivní reč opět před, jakože... Mám. No až tak povedz nějakou pozitivní reč o Arsenal ještě. Ty vole, teď už nevím, jakože... Nevadí, že se Martinelli zranil, po zranění se stane nejlepším hráčem na světě. Ale... Je to až moc pozitivné. To jdem radši dál. 13. Adama Traore. Predáte ho za 80 miliónov. No, to výborná správa, budú mi radosť. 13. Adama Traore a jeho budoucnost. Trenér Wolves ohledně Adamy a jeho setrvání v klubu. Nevím, v tuto chvíli hraje za nás, dneska trénoval poctivě a je připraven na středu. Jdeme den po dní a koncentrujeme se jenom na to, co musí udělat. A to je v tuto chvíli příprava na Bournemouth. Reaguje na spekulace o možném odchodu Traorého manažer Nuno. Musíme nadále pracovat, Adama je zvláštní hráč, je jedinečný a podle mě má velký dopad na průběh zápasů, pokud je na trávníku. Samozřejmě má ještě co zlepšovat a závisí pouze na nás, jak moc ho v nauštěném programu budeme využívat. Po 3měsíční přestávce je to hodně náročné, my se s tím musíme vypořádat a dělat správná rozhodnutí, dodal portugalský kouč. S tím, že Traoré je odchovancem Barcelony, v Anglii už má za sebou angažmá v Astonville, Middlesbrough a Wolves ho koupili předloni v srpnu. Letos se vlastně poprvé stal jakože fakt klíčovým hráčem základní sestavy. Ty předchozí roky vlastně putoval mezi lavičkou a základem. Letos je to jasný člen základu a jeden z klíčových hráčů.
Já si myslím, že nemá úplně kam spěchat. Kolik je vůbec Traorému, ty vole? Schválně podívám. Já bych to podal 24. Je mu 24. OK. A takže jako za mě, tahle sezona vlastně byla první, která se mu povedla. Jo. Absolutně nemáš důvod, proč by mal někdy odcházet. Ano, taky si ale... myslím, že ne. Já si taky myslím, že ne, no. Že ještě rok by tam klidně mohl zůstat a pokud se mu povede i další sezona, tak by dávalo smysl, aby šel jakože někam jinam, ale zas ty čísla prostě nejsou tak extrémní. Má prostě 4 góly, 9 asistencí. Kámo, on je brutálně nahypovaný. Já nevím, že je to zlý hráč. Prostě keď si pozrieš na množstvo driblingov, ktoré dáva a na to, aký je rýchly a je všetko, ja nevravím, že je to fakt zlý, ale proste brutálne nahypovaný. A to mi akože nikto nevezme, že proste Traore není bublina. Nehovorím, že úplne veľká, ale bublina to je. Mm-hmm. A ja osobne si neviem predstaviť, aby Traore ťahal nejaký veľkoklub alebo bol nejakou širšou súčasťou kádru. Absolútne nie. Čiže ja som voči nemu dosť skeptický a to je celé. Proste má svaly, je rýchly a toho brutálne hypuje. To je celé. Hele, já zase mám k němu trošku jiný vztah, protože já už si ho pamatuju z Middlesbrough. A já si pamatuju, že on byl v Middlesbrough a já on když hrál, tak on byl prostě fakt monstrum jako. Jenomže já jsem měl hrozný nervy tehdy, myslím, že Karanka je trénoval. Karanka. Bývalý vlastně asistent Mourinha v Realu. To je ta doba, kdy tam byl ještě Valdes. Ne, to je ta jo, myslím, že jo, nejsem si úplně jistý, ale myslím, že jo. No a v tu chvíli on Traore hrál jenom nějaký části zápasu, já jsem vždycky měl hrozný nervy, že on nehraje. Protože Middlesbrough byly úplný tragédii, jakože ty byly fakt úplně jako mimo. A Traore vždycky, když tam přišel, tak udělal jako rozdíl. On měl problém s finální fází, on vždycky ale udělal rozdíl. A já jsem si vždycky říkal, ty vole, Middlesbrough, ty vole, podívejte se, jak hrajou. A jediná věc, co vás na to může bavit, je Traore. A on hodně často chodil jenom z lavičky, no. Což jakože tehdy jsem si k němu vytvořil jako nějaký takový, že pozitivní vztah, že zkrátka je mi ten hráč jako hodně sympatický. A teďka momentálně jde nahoru. Hele, jestli bublina, já si myslím, že to ukáže. On má podle mě obrovský potenciál, ale souhlasím s tím, co říká, že tím, že on vypadá jinak než ostatní. Prostě má obrovský svaly a je rychlej, tak ho lidi hypujou víc, než by jako bylo zdrávo. Ako, ale hodně víc. Ale upřímně, dovedu si ho představit momentálním kádru v Chelsea. I v Tottenhamu. A v Chelsea kde? No na křídle, že jo. Kde asi? Město Zješa? Ale ne, tak jakoby jednak Traore letos se zkoušel jakoby na té levé straně. Levé straně, no. Co dává smysl? Kde mě to dávalo... Mně se tam docela líbil. Bylo vidět, že ještě má problémy jakoby s tou levačkou, ale mně se na tom levém křídle jako líbil jako víc jak na pravém, protože on stejně neumí moc dobře centrovat, jako upřímně. No, Traore. On nemá dobrý centry, takže to, že je napravo a může centrovat, moc tomu jako nepomáhá. Ale střelu... ani kopat do lopty velmi dobře nevě. Ale střelu má právě docela dobrou. Jako. To je právě to, že... že on sice nedá... Podle mě strelu má v pohodě a lopta nějako stojí na místě a on má do něj kopnout. Ale jak má kopnout do lopty, už když z něj beží, tak už je to průser. No, úplně s tím jakože nesou, jako takhle. Částečně s tím souhlasím, ale ne úplně tak, ne úplně možná nemám ten názor úplně tak vyhraněný, jak máš ty. Ale částečně s tím jakože souhlasím, ale ne úplně. A za mě na té levé straně je Adama lepší a dávalo by mi to možná... V Chelsea by mi to dávalo smysl, v Tottenhamu by musel hrát vpravo, to už je jako horší, ale v Chelsea by mi to smysl určitě dávalo, protože kdo je tam na levý křídlo, jenom Pulisic, který mu se teďka povedli zase dva zápasy, tak se z něj zase dělá hvězda, ale reálně, víš co, dal v Chelsea za rok 6 gólů, to Traore má jako sice míň, ale ve Wolves. A nevím, kolik má Pulisic asistencí, ale Traore má, jako reálně Traore, podle mě, já se schválně podívám na Pulisice, ale akože ja by Chelsea, aby som do jeho nákupu nešiel, za mňa to môže byť akože, už po jednej sezóne to môže byť hráč, ktorý bude stať veľké prachy, práve pretože sa tak brutálne hypuje. Klub o tom vie, Wolves o tom vie, že proste ten Traore má nejakú aj možno mediálnu hodnotu a kupovať ho po jednej sezóne, ktorej strelil 4 góly, len kvôli tomu, že je nejako hypovaný, je za mňa absolútne nezmysel, ale tak ja mám voči dosť hráčom takýto názor, že proste nikdy ho nekúpiť.
A Taore je ten, nehovorím, že je to zlý hráč, rýchly, šikovný na lopte, brutálny dribbling, proste obhodí, prehodí všetko možné, áno, ale ja by som sa nechal poblázniť jednou sezónou, ani nie nejakou úplne top luxusnou a nejakou mediálnou hrou. Čiže... Hele, ja s tým souhlasím. Za mňa měl by ešte rok vydržet v tom Wolves a pokud potvrdí i příští sezónu a vylepší ešte tuhle sezónu. Okay, zlepší. Ale kámo, jo, ale OK, dobře. Jakože souhlasím s tím, že by měl zlepší čísla. Ale my se bavíme o tom. Kámo, zajdi za fanouškem Chelsea a zeptej se ho jeho názor na Pulisiče. Z mýho pohledu bude z velké části pozitivní. Ten borec má 7 gólů a 2 asistence. Stal kolik? Stal 70 mega nebo 60 nebo nějakou takovou šílenou raketu? 60 myslím, rovný. No. A to byl lavičkový hráč Dortmundu, podotýkám. No. Ale víš, a to byl, a to, jakože on byl totálně přehypovaný úplně nesmyslným způsobem, jakože Pulisic. Hele, to si pamatuju, že u jeho příchodu jsem říkal, že ten týpek prostě, jestli někde se prosadí, tak to bude na podhrotu, ale že na křídle se prostě ten týpek neprosadí, protože to je prostě druhý Pedro. Ten, on ti neobejde hráče. Jo. Jakože Pulisic, on je relativně rychlej, není nějak extra rychlej. Teďka zase to vypadá jinak, protože v zápase proti komu to bylo, proti City dal góla, ale jo, utekl Gündoganovi, což je dost podstatný jako říct, jo. Gündoganovi prostě uteče jako spoustu fotbalistů a pokud bys neutekl Gündoganovi, tak absolutně vůbec nic, už nemáš co dělat na křídle. Ale jinak Pulisic jako není nějak extra rychlej fotbalista a jeho dribbling, jakože schopnost obejít proti hráče, tak to je, to tam jako není nic. A... Souhlasím absolutně. Prosím? Že souhlasím úplně so všetkým. No právě, a vem si, že takovejhle hráč prostě je považovaný jednak za, nevím jestli úplně top křídlo, ale jedno z těch kvalitnějších křídel. A jednak stál ještě víc, jakože určitě by stál víc než ten Traoré. Jo, takže jakože Traoré nemá dobrý čísla, ale na druhou stranu to není úplně zase jakože nějaká, víš, že by to byla úplně jako tragédie, to určitě jakože ne. Ne, ale to jsem aj povedal, že neber tak, že je to úplná tragédie, ale vravím, že je to za mě trošku viac nahypované, jako by malo, o dost viac, jako by malo, tak to povím radšej. Ale zase úplná tragédie to není, 4 góly, 9 asistencií, jako je to fajn, na Wolves, pohodička úplná, ale ja z něho jakože úplně, že by som teraz nejako... Išiel z neho proste úplne, neviem čo, že proste Traore je búh, proste najlepší na svete, tak asi ťažko. Ja to inak, ja som si tej rozklikl ešte Villena. No dám. A to stejný kámo, týpek má 6 gólů, 5 asistencií. Púlka fanúšku Chelsea o ňom mluví, že má vynikající sezonu, jednu z nejlepších v Chelsea. Že chápeš, to zase, Villen je ten hráč, jehož hra vypadá hezky na oko. Ale jo, totálně je neefektivní, absolutně neefektivní prostě. Jo. A to je hráč, který jako je mu 31, měl by být na absolutním jakože vrcholu, prostě teď by měl, víš, 1500 prešlapovačiek prostě a prostě voloviny okolo toho. Přesně tak, no, ale reálně nemá jakože 6 gólů, 5 asistencí. Výsledok žádný, jo. Takže tak, jakože za mě asi to ono, za mě ten Adama, aby zůstal, a rok, a pokud rok se mu podaří vlastně naplnit to, nebo ale jo, i za mě kdyby zopakoval tu minulou sezónu. Minimálně zopakovat. Jo. Souhlas. Tak ať běží. Jo. Prvý zápas vo Francúzsku. Finálový duel francouzského pohára mezi PSG a Saint-Étienne se uskuteční 24. júla. Dátum potvrdila v piatok Francúzska futbalová federácia, ktorá takisto stanovila termín konania finále ligového pohára na 31. júla. Oba súboje sa uskutočnia na Stade de France. Finále francúzského pohára bude prvý oficiálny futbalový zápas vo Francúzsku od marca, keď všetky súťaže stopli pre šíriaci sa vírus. PSG sa predstaví o týždeň neskôr vo finále ligového pohára, keď sa stretne s Lyonom. Francúzska vláda povolila od 11. júla na štadiónoch maximálne 5000 osôb. Prezident FFF dúfa, že toto obmedzenie sa ešte zmení v súvislosti so zápasmi na Stade France, kam sa zmestí vyše 81 tisíc divákov. Čiže keď sa pozrieme 5000 divákov na takom veľkom štadióne, to si proste ani nevšimneš. 5000 ľudí na Stade France je veľmi málo. Bol by som rád, keby sa limit zvýhol na 30% z kapacity štadióna. Nebudem však robiť vedu z toho, ak by sa nám to nepodarilo docieliť.
Najvyššiu francúzsku súťaž po prepuknutí pandémie predčasne ukončili 28. apríla, keď premiér oznámil, že nebude možné až do konca augusta usporiadať veľké športové podujatia, hoci aj bez divákov. V Ligue 1 odohrali 28 kôl a titul pridelili PSG. Čiže tak. Ale pohár sa teda dohrá, no. Za mňa to nedává smysl, ty vole, vůbec. Víš, co oni ukončili jakoby sezónu, která se mohla v pohodě odehrát bez diváků. A teď řeší. Jo, a kdyby začali teraz, a kdyby dneska začali. No. Ale tak by chtěli odohrať. Ale úplně v pohodě. A teďka řeší, že nejenom, že OK, že odehrajou to finále, ještě bych si řekl, dobrý, tak jsou to finálový zápasy, tak OK, tak se odehrajou dva zápasy. Ale oni řeší, že tam reálně chtějí pustit nějakých třeba 20 000 lidí. Jo. WTF, tak ty zakážeš ligu bez diváků a pak tam pustíš na zápas 20 000 lidí. Jako, to je opět rozhodnutí, které přišlo úplně brzy. Prostě to je ale jako, že brutálně brzy. Ne, ale absolutně to nedává, ale to nedává jakože vůbec žádný smysl. Když už, pokud bys nechtěl být za úplnýho idiota, tak aspoň okay. Ten pohár odehráš bez diváků, abys nebyl za takovýho kreténa, že jsi to předtím ukončil. Ale mě je strašně vtipné, že prostě pohár se odohrá prostě, kedy tam jsou datumy? Musím to nájsť. 11. júla. 31 a 24. Liga skončila 28. apríla, ak som dobre pamätám. Mm-hmm. No dajme tomu, koncom apríla skončila liga. No. Teraz je máj, jún, dajme tomu, že borci aj netrénovali a teraz oni majú akože trénovať na dva zápasy? Alebo ako to pojmu ten 24. júl, 31. Ak sa liga vlastne nesmie začať hrať do konca augusta. To proste len tak si dáme dva zápasy v strege, neviem, možno prípravy, alebo koncom prípravy, alebo akože čo sú tie dátumy, akože chápeš? No neviem, kámo, niektorí lidi, co dělají ve fotbale, tak sú fakt jako úplne mimo. Že to, ty len tak to si fakt dáš je, dva zápasy behom mesiaca, ale akože čo to je, akože koniec sezóny, začiatok sezóny, potom ešte vlastne aj tak mesiac nemôžeš hrať? Hej kámo, rozkecáno, to je jenom vždycky výčet nesmyslných rozhodnutí ve fotbale. Sice oni tam majú Ligu majstrov, tak možno to pojmu ako prípravu na Ligu majstrov. Možno. Tak to je ešte možno celkom, že fajn. Ale aj tak proste pre tie druhé kluby, akože čo to je pre Saint-Étienne a pre Lyon, akože čo sú to za dátumy? Len tak si odohráme jeden zápas, akože v tréningovom tempe doslova, lebo to v inom tempe ani byť nemôže, ak tí borci nebudú hrať reálne 4 mesiace futbal, alebo 3. No jasný, no. A potom budú zase mesiac, alebo 2 mesiace ešte ležať na lehátku a potom si dáme ligu. No je to také. Mali to zrušiť úplne, alebo posledne zrušiť ligu. Alebo zrušiť pohár. Hele, jednak to, co říkáš ty, druhá věc za mě, zrušit ligu bez diváků, pak tam pustit na stadion, prostě žádat o 30% kapacity, když si zakázal ligu bez diváků, to prostě... Ale pozor, to premiér zakázal, jo? Čiže oni teraz vlastně se obracají na toho premiéra, aby to dovolil. Já jsem to tak pochopil. Já vím, ale i v momentě, kdy to povolí, teď on bude za úplnýho blbce. Ten premiér? No, ten, kdo to zakázal, jestli to zakázal premiér, tak premiér. No premiér, lebo tam je, že najvyššiu francúzsku súťaž po prepnutí pandémie predčasne ukončili 28. apríla, keď premiér oznámil, to vlastne premiér, to vlastne štát vydal akože vyjadrenie, že proste končí sa to a že sa nebude môcť organizovať žiadne veľké podujatie do konca augusta, tak vlastne tá francúzska futbalová federácia povedala, že ak sa nebude môcť hrať do konca augusta, tak my tú ligu zrušíme, čo dáva zmysel podľa mňa, pretože kedy by dohrávali v septembri? No jasne. Že tam ale víš, ale to jsou přesně tyhle vyhlášení. Nebude se hrát do augusta a najednou máme ty vole jo. Červenec a už se jde hrát. Jo, Bundesliga už je skončila. No ne, asi, no, prostě víš co, to je... Jo. To je prostě... A mně se páčilo, ako to bylo nastavené v Premier League, že oni vlastně stále ligu iba dávali, že postponit, jakože prostě ju akože odkladali. S tím, že prostě povedali, že maximálny akože termín, dokedy sa môže odkladať, bol myslím nastavený 31. jún, alebo proste nejaký dátum bol nastavený, že ak sa to preloží až do tohto dátumu, tak tú ligu skončíme. Mm-hmm. Ale no. Ak tam je čas, dajme tomu, že ak budeme môcť, dajme tomu 12. júna začať, tak my tú ligu začneme a my ju skončíme. Ale ak už presiahneme nejaký dátum, tak už je blbosť ju začínať hrať, dajme tomu 1. júla, keď už v auguste už to ani nestíhame dohrať. Tak to sa mi páčilo, ako to bolo nastavené. Jo, a to je přirozený, inteligentní, jo. Lidma, ktorí přemýšlej
udělané rozhodnutí. To prostě stačí jenom inteligentně nad tím přemýšlet. Teď jak jinak, to vlastně, proč by to někdo ukončoval? Proč by to někdo dělal? Jakože tomu, víš, v momentě, já to chápu, ono to, klidně se ta, já teďka nechci mudrovat nad tím, že se to, klidně se ten virus mohl rozšířit víc, blablabla, možná bude druhá vlna a tak dále, všechno je to možný. Ale když už uděláš to rozhodnutí, tak buďte, tak ať jsou ty lidi aspoň konzistentní při tom. Víš, že ono, tohle, to, co udělali v Premier League, za mě je nejlepší varianta pro vlastně úplně všechny, protože ty si dáš datum. To v Taliansku podotýkám. Bylo to i... ta situace úplně nejhorší. Ale byli to i v Taliansku, že oni to nezrušili. Ale víš, že tohle prostě počkáš. Prostě počkáš a uvidíš, jak se to vyvine. Když se to nikdy v životě nestalo. Víš, tak prostě počkáš, jak se to vyvine. Decid. A ty prostě jenom počkáš na ten datum. A buď se to stane, prostě, nebo ne. Stejně se nehraje. Prostě ty to nemusíš rušit. Takže to zrušíš, prostě nemá absolutně žádný smysl, protože stejně se nehrá. Či to odložíš, alebo zrušíš, stejně se nehrá. Přesně tak, no. Takže toto je prostě jakože... Jo. Ale jako treba povedať, že to malo prostě jakože fakt ta francouzská vláda, okay? Že neurobil to zväz ani... Rovnako to bolo, myslím, aj v Holandsku, ako sme sa bavili s Michalom, že tam to vlastne tiež vyšlo z nariadenia vlády. S tým nerobíš nič, no. Stále prostě... Je nějaký šéf, který má nad sebou dalšího šéfa. Jo, jakože jo, ale kdyby ten týpek přemýšlel, tak buď to zruší úplně a nenasere si teďka na hlavu s tím, že se nakonec bude hrát nějaký finále poháru. Víš, já bych to i pochopil. Řekl by, OK, prostě chceme prostě, nevíme to, jak to říct, chceme co nejvíc omezit to, aby se to tady i v budoucnu mohlo rozšířit, aby přišla třeba druhá vlna a říkám si, OK, chápu to. Dobře, zrušila se liga, zruší se poháry. Ale jaký má kurva smysl zrušit poháry? Nebo zrušit ligu a hrát ty poháry? Navíc ještě s divákama. A tam jako těch 30% se řeší, ale 5000 už je povolených na to finále. Jo, 5000 povolila vláda, 30% chce vlastně FFF, teda no, vlastně francouzská fotbalová federace. No, ale víš, že toto je prostě crazy. Když už, tak... to zruš i to prostě to finále a je chill. OK, jo. Prostě. Je to jiný než v jiných zemích, dobře, ale akceptoval bych to, jak to akceptoval. Prostě rozhodli se tímhle způsobem. 27 000 diváků na stadioně. No. To je šílené. Hodně. No. To je hrozně moc, ale no. Takže asi tak. Jdu na poslední. Slávie obhájila titul. Fotbalisté Slávie porazili ve druhém kole ligové nastavby Plzeň 1-0 a zajistili si obhajobu titulu. Pražané mají 3 zápasy před koncem soutěže na čele tabulky před druhou viktorií 9-bodový náskok a díky lepšímu postavení po základní části už o vedoucí příčku nemohou přijít. Šlágr v Edenu rozhodl v 69. minutě Petr Ševčík. Pro tým kouče Jindřicha Trpišovského to však nebylo jednoduché. Kluci to vybojovali, navázali jsme na předchůdce, kteří tituly pozbírali před námi. Mám radost, byla to bitva, řekl v pozápasovém televizním rozhovoru trenér Trpišovský. Věděl jsem, že když dáme první gol, tak to uhrajeme. Spadlo to z nás. Zasloužený titul pro Slávy, momentálně v Čechách nejlepší. A mám gratulace asi Slávy a já jsem i rád, že to Slávě vyhrála, i když jsem to jako očekával, ani jsem prakticky nepočítal s jinou možností, tak pro mě momentálně asi klub, který s tím způsobem, jaký nás reprezentuje v Evropě, tak si myslím, že mu i lidi tak nějak nevědomně přejou i v Čechách, protože chceš, aby něco podobného, aby se Slávia, hele takhle, já jsem rád, že Slávě vyhrála titul kvůli tomu, že se dostanou do Evropy. A aby nás mohli zase reprezentovat v Evropě, na což se hrozně moc těším a doufám, že se aspoň z části pokusí nebo se jim podaří naplnit ty výkony, které předváděli v letošní a v minulý sezóně v evropských soutěžích, protože to bylo něco fantastického a těším se na to, moc se na to těším. Souhlasím, Slavia je tvoje. Takže tak. Já k tomu nemám či věc povedať. No jasně. Takže tak, máme dneska vše. Jo. OK, takže, mějte se přesně tak, jak chcete, pa. Ahoj.